Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Marta Kubišová, modlitba pro Martu. Ahoj, já jsem Nikča a vítám vás u podcastu Životopis, kde se budeme povídat o zajímavých životních příbězích významných osobností a to jak z historie, tak ze současnosti a jak ze zahraničí, tak i z Česka. Dneska to bude teda Marta Kubišová, jak jsem avizovala v minulém díle, takže to bude ze současnosti a z Česka. A nebudu zdržovat a rovnou se na to vrhneme. Marta Kubišová se narodila 1. listopadu 1942 v Českých Budějovicích otci lékaři, jednomu z nejlepších internistů té doby Janu Kubišovi a matce v domácnosti Martě. Marta měla docela normální dětství, když jí byly dva roky, tak se jí narodil bráška Honza. Ten v dospělosti pracoval jako kulisák v Národním divadle a pak v roce 1981 emigroval do Kanady. V Česku byl po revoluci asi třikrát, Marta za ním v Kanadě prý nikdy nebyla, ale podle dokumentu, ze kterého se mimo jiné čerpala, tak o něm mluvila s láskou a asi měli hezký vztah. V roce 2018 v Kanadě její bratr ale za záhadných okolností zemřel údajně na mozkovou mrtvici. Byl tam i nějaký spor o popel toho bratra, ale bohužel jsem nedohledala, jak to vlastně celý s tím popelem dopadlo. V roce 1952, když bylo Martě 10, tak se přestěhovala celá rodina do Poděbrat a o rok později její otec zavřel svou soukromou praxi, a odmítnul socialistickému sektoru dát svůj rentgen. Za tohle toho na tři nebo šest měsíců zavřeli do vězení. Bohužel tady si ani Marta nepamatuje, na jak dlouho to bylo, protože byla ještě poměrně malá. A její maminka nemohla v Poděbradech sehnat žádnou práci, tak aby je uživila, tak chodila na kolonádu mít nádobí. Po absolvování gymnázia v Poděbradech chtěla jít Marta na vysokou školu, ale rovnou jí řekli, že s její rodinou anamnézou a tím, že její táta odporoval režimu, ji na vysokou školu prostě nevezmou a tak ať jde rovnou dělat do průmyslu. Šla pracovat do poděbradských skláren a pak ještě třikrát podala přihlášku na vysokou školu, ale škola ji odmítla dát posudek, takže ji nevzali. Ve sklárnách jí pak její šéf řekl, ať dá výpověď a Marta ho poslechla. Ke se Marta dostala náhodou, když jí slyšel u klavíru, na který se učila od 11 let hrát místní muzikant a objevil v ní talent. Spívala různě po tanečních zábavách a v roce 1961 se dostala do finále soutěže Hledáme nové zpěváky, kterou mimo jiné O čtyři roky později vyhrála Helena Vondráčková. O rok později pak na celé čáře vyhrála konkurs do divadla Stop v Pardubicích, kam přišla, vyhnala od klavíru klavírostu, že se bude doprovázet sama a po jejím vystoupení poslali všechny, co čekali na výběrové řízení po Martě domů, protože Martu i hned přijeli. V divadle se seznámila s Bohuslavem Ondráčkem, hudebním skladatelem, se kterým později přešla do plzeňského divadla Alfa, kde působila. Odtamtud se dostala v roce 1964 do pražského divadla Rokoko. Tam se po roce působení poprvé setkává s Helenou Vondráčkovou a Václavem Neckářem, se kterými později vytvoří trio Golden Kids, ale k tomu se dostaneme až za chvilku. Marta tady nahrála svůj první velký hit, kdy přespívala francouzskou píseň Loudá se půl měsíc. Její dráha se rozjela dost slibně i díky hitům, jako jsou Depeše, ke kterým jí napsal text Karel Svoboda, nebo Nepiš dál, kterou napsal Karel Gott, Ladislav Štajdl a Rostislav Černý. A právě i díky těmto písním v roce 1966 vyhrála prvního Zlatého Slavíka. A tenhle rok pro ní byl opravdu šťastný, protože během natáčení filmu Mučeníci lásky poznala svého prvního manžela režiséra Jana Němce. S ním má prý takovou zvláštní historku, se kterou trošku skočíme do budoucnosti, ale využiju toho, že o tady tomu manželovi teď mluvíme. Protože v roce 69, když vyhrálo Československo nad Sověty v hokeji, tak se obrovsky slavilo po celý Praze a všude v zemi a on jí volal, ať jde slavit taky. Při už ale bylo pozdě, tak řekla, že nikam nejde a zůstala doma. Stála u sebe doma v bytě v Praze, v jejím arkýři, když najednou na ní něco začalo padat ze stropu. Tak poodešla a zjistila, že má prostřelené okno. Bála se, že ji někdo chce zastřelit a když šla o pár dní později na večeři se svým manželem, tak mu o tomhle incidentu vyprávila a on jí řekl, že to byl on a že jí do okna chtěl vystřílet její monogram, což je sice hezký a asi i možná romantický, ale možná si to mohou odpustit a napsat jí třeba dopis. <laughs> tak zase zpět do naší časové osy, tentokrát do roku 1967. Od toho roku působila v hudebním televizním seriálu Píseň pro Rudolfa II., ze kterého pochází i její nejvíc známá a ikonická píseň Modlitba pro Martu. V roce 67 Marta dostala dalšího slavíka a tentokrát bronzového. V roce 1968, konkrétně v dubnu, odjela s Vondráčkou a neckářem vystupovat do Paříže na pozvání francouzského producenta Bruna Coquatrixe a tam vystupovali v Olympia Hall. Tam se setkali třeba s Aretou Franklin a strávili celkem dohromady v Paříži měsíc. Na konci jejich výletu v květnu 68 byli všichni tři v pařížském kině na filmu Bonnie and Clyde. Vyšli z kina úplně nadšený, ale když vylezli ven na ulici, tak tam byla totální pohroma, protože propukly takzvané pařížské studentské nepokoje. Ty byly rozháněné slzným plynem a dokonce i naše trio bylo slzákem zasažený, protože nasedli do auta a než vytáhli okýnko, tak se ten plyn dostal dovnitř a docela dlouho všichni jako neviděli a rozdechávali to. Vrátili se zpátky do Československa, tady zrovna probíhalo Pražské jaro, které Marta popisuje jako krásné období pro uměleckou tvorbu. V červnu si jela do Bratislavy vyzvednout cenu Bratislavská lira za píseň Cesta. Vrátila se a bohužel chvíli na to, v srpnu 68, jak víme, tak do Československa dorazily vojska sovětské armády a začaly nás okupovat. Marta se svými kolegy šli rychle do studia nahrát píseň, a vypustili a stala se tak symbolem národního odporu proti okupaci tady ta píseň je právě ta modlitba pro Martu, která ale původně byla opravdu určená do toho seriálu. Ale ten text těm tvůrcům přišel tak strašně současný a vhodný pro tu situaci, že se rozhodli tu písničku použít. 1. listopadu toho roku na Marty narozeniny vzniklo oficiálně trio Golden Kids, sestavený teda z Marty Kubišový, Heleny Vondráčkový a Václava Neckáře. Ti odešli z divadla Rokoko, protože chtěli dělat muzikály a vystoupení po svém. A jejich producentem se stal Bohuslav Ondráček, to je ten pán, co s Martou na začátku její kariéry odešel z toho pardubického do plzeňského divadla. A zajímavý je, že každý z tria měl svůj vlastní fanklub. To mi přišlo takový rostomilý, že neměl jako fanklub pro celý Golden Kids, ale měl prostě každý svůj. Ještě ten rok, teda ten 69, se stal Martě a její kamarádce Ivy Janžurové takový trapas. Prezident Aleksandr Dubček přiletěl ze Sovětského svazu a říkalo se, že se vrátil ozářený. A tak si holky řekly, že ho chtějí vidět, jestli je teda zdravý koupili kitky a Marta dala do krabičky svůj talisman, andělíčka, který ho dostala od rodičů. S Janžurkou teda na něj čekali a nevěděli, že tam teda budou i kamery. Marta dnes dodává, že kdyby to věděla, tak by se prýlíp oblíkla. Dubčeka pozdravili a když mu Marta předávala krabičku, tak zjistila, že jí ten andělíček asi v autě vypadnul, takže se cítila hrozně trapně. Že mu dává tu krabičku prázdnou a že mu to teda přinese pak. Opravdu ten andělíček jí vypadnul v tom autě a druhý den už ho měl dubček přidělaný na hodinkách. A když si na YouTube dáte vyhledat Kubišová a Dubček, tak je tam právě video a ta Marta je tam vyloženě opravdu až rostomila, jak se cítí chudák úplně trapně. A za tohle v uvozovkách vystoupení se jí i Dubčekovi bohužel pomstili. K tomu se dostaneme. V roce 69 zase chvíli vystupovali ve Francii, tentokrát v Cannes a po návratu Marta vyhrála dalšího zlatého slavíka a v létě vydala debitové solové album Songy a balady a ještě na podzim toho roku vydali desku i Golden Kids a ta se jmenovala Micro Magic Circus. S režisérem Janem Němcem natočila svůj Druhý televizní recitál a následně se za něj i vdala. 70. léta ale pro Martu začaly opravdu hrozně. Od února 1970 měla totiž zakázaný vystupovat. Veřejnost včetně Marty se shoduje na tom, že to bylo právě kvůli obrovskému úspěchu písně modlitba pro Martu, která režimu moc nehrála do karet a Martu kvůli tomu uh, komuši nesnášeli. Měla jsem tady napsaný předtímkou už ještě zprostý slovo, ale nebudeme zprostý dneska. <laughs> Záminkou pro zákaz vystupování ale byly údajné pornofotky, kde měla být s Alexandrem Dubčekem. Byla to fotomontáž a dokonce později i vyhrála soud proti řediteli suprafonu panu Hrabalovi. Soud uznal, že se jedná o fotomontáže a údajně hodně špatný. Fotky nejsou vůbec nikde k dohledání a viděli je prý například Václav Neckář, sám za Martou totiž přišel, že je viděl a že se mu to nezdá a že po nich chtějí, aby Golden Kids vystupovali bez ní. A tak se Golden Kids rozpadli, protože Neckář s Vondráčkovou odmítli vystupovat bez Marty. Na začátku roku ještě vyhrála znovu Zlatého Slavíka, ale už ho nesmíla převzít veřejně, takže se ho převzala v ústraní redakce časopisu Mladý svět. Bohužel ale kvůli fotkám, než proběhnul soud, tak Martě všichni vypověděli smlouvy, takže najednou byla nezaměstnaná. I přesto teda, že nevystupovala, tak o další rok později, v roce 71, opět vyhrála Zlatýho Slavíka, ale tentokrát, protože tou dobou byla režimem označená za nepohodlnou osobu, tak jednoduše výsledky ankety sfalšovaly a cenu ten rok dostal pouze Karel Gott. Jsme stále v roce 71, kdy teda Marta dokonce otěhotnila, čekali s manželem Janem Němcem dítě a moc se na to miminko těšili. Bohužel ale v 8. měsíci těhotenství Marta začala krvácet, došla teda do porodnice, kde během operace opadla do stavu klinické smrti a bohužel o to miminko přišla. Když se pak probudila, tak se ptala, tak co máme, a doktor jí řekl, že může být ráda, že přežila, a ona se teda znovu zeptala, cože teda mají, a on jí řekl, že bohužel nic. Podle svých vlastních slov to byly nejhorší momenty jejího života a měli s manželem pocit, že je všechno proti ním. Jako nezaměstnaná žila pak tři roky na chalupě na Slapech a její manžel následní chvíli potom emigroval, protože života tady v Čechách už měl opravdu dost. S jeho emigrací samozřejmě teda přišel i rozvod. Pak se přestěhovala do obce Pohled a to už s přítelem a následně manželem Janem Moravcem, který byl stejně jako její manžel jako první manžel režisér a v současné době ho můžete znát jako dabéra nebo herce a já osobně ho mám zafixovaného jako náměstka komedii byl jednou jenem Polda. Po Myšák. <laughs> Myšák, to je on. Tak, pak přišel teda, pak se dlouho nic nedělo, a přišel rok 77 a s ním charta 77, kterou teda Marta podepsala i hned potom, co si ji přečetla. A byla i u vzniku. A dokonce rok a půl byla mluvčí charty. Dva dny po podpisu charty už o chartě mluvili v televizi a po Martě šlo STB ještě mnohem víc po krku. A jak sama řekla, STB chtělo, aby Kubišová zmizela z povrchu zemského. Neustále ji nikdo sledoval, chodila na výslechy. Podle Václava Havla Kubišová radši nespívala, než aby šla sovětům na ruku. Dokonce jí nabídli, že když podepíše nějaký rozhovor a prohlášení, že schvaluje okupaci, tak do dvou dnů může zase koncertovat a zpívat, ale odmítla to. S Václavem Havlem mimochodem byla velká kamarádka, stejně tak jako s jeho manželkou Olgou. Výslechy v Bartolomějský byly téměř pravidelný a některý trvaly i 12 hodin. Martu opravdu vyslýchali hodně a často. Byla ale natolik hrdá, že když jí třeba STBáci nabídli cigarety nebo kafe, tak odmítla, protože odmítala si cokoliv od nich vzít. Měla prý i sousedku, která STB hlásila veškerý spz aut, k který ke Kubišovi jezdili. A samozřejmě na Martu vedli i složku, kde je popsaný docela detailně, co celý dny dělala, protože na ní bylo nasazeno opravdu hodně agentů. A dokonce v tom dokumentu Marta vypráví o tom, jak s kamarádkou jeli metrem a ona řekla, chceš vidět, kolik je na mě pověšených lidí? Jeli, ona si stoupla ke dveřím, dveře se otevřely ve stanici, stála a těsně předtím, než se dveře zavřely, tak vyklouzla ven. V tu chvíli, kdy vyklouzla ven, tak se zvedlo několik lidí a chtěli se rozběhnout za ní. Ona v tom dokumentu vypráví. To mi přišlo hrozně jako vtipný, že když tohle to udělala, tak z toho vždycky měla hroznou Radost a začala na tom nástupišti poskakovat a tleskat si. Koncem roku 78 zjistila, že je těhotná, takže se pozice mluvčí charty vzdala, i protože chtěla trochu víc bezpečí pro sebe a pro svou dceru. A dcera Kateřina Moravcová se jí narodila 1. června 1979. A jejím kmotrem se stal Václav Havel. Dokonce, když byl Václav v vězení, tak Olga prosila Martu, aby Kačenka kmotrovi do vězení kresla barevné obrázky, protože ve vězení byla jenom šej. Po mateřské v 80. letech pracovala Marta jako referentka zásobování výstavby sídlišť v Praze a od nich i dostala byt v Motole. To už byla rozvedená. V roce 81 se s Moravcem rozvedla. Moravec byl totiž docela dost na holky a Martě tak nějak jako došla trpělivost, když někdo anonymně zavolal, že gratulují k dalšímu dítěti. A ten jí manžel se nejdřív ošíval, že to dítě určitě není jeho a že mu do postele tu těhuly podstrčilo STB. Později se ale zjistilo, že to dítě opravdu jeho je. Moravec byl teda Pardon, ale byl pěkná svině, chtěl totiž do svý péče tu dceru, tu kačenku, aby se Martě pomstil a prý i vyhrožoval, že na ní jsou materiály a že jí dítě režim nenechá a podobně. Dokonce prý i na Martu donášel STBákům. nakonec ale zaplať pámbu zůstala teda dcera u Marty. No a teďka skočíme do listopadu, do 17. listopadu 1989, kdy začala sametová revoluce. Martu pozvali, aby zaspívala modlitbu pro Martu na Václaváku na balkoně budovy vydavatelství Melantrich. Lidi zpívali, tleskali a třeba video na YouTube z toho, jak Marta zpívá, tak z toho mám opravdu husinu. Po revoluci začala zase vystupovat, přispívala nějaké svoje písničky, začala koncertovat a se svou doprovodnou skupinou energitlboše Andrešta cestovala a vystupovala třeba v Japonsku, v Paříži nebo v Berlíně. Co je mlý, tak když pak právě komouši padly, tak v roce 1990 dodatečně Marta při koncertu v Lucerně od šéf-redaktora pořadatele soutěže Zlatý Slavík dostala dodatečně odepřenýho slavíka, kterýho měla vyhrát v tom roce 71, jak sfalšovali ty výsledky, kdy měla ona vyhrát, ale vyhrál to jenom Karel Vod. tak Taky tady tu cenu toho zlatého slavíka doda dali ještě dodatečně, což mu přijde opravdu moc hezký gesto. Od roku 1992 až do roku 2021 moderovala na ČT1 pořad Chcete mě, kde inziduje útulková zvířátka, protože zvířata miluje. A celý ten koncept toho pořadu dokonce Marta vymyslela sama, první tři roky ho i sama uváděla a později se k ní přidal zdeník Srstka. Marta miluje zvířátka i mimo kameru, samozřejmě. Dokazuje to i to, že pomáhala nadaci Bridget Bardot zjišťovat, za jakých okolností se prodávají čeští psy na francouzském trhu. A taky na oplátku Bridget jednoho dne poslala do schránky podepsanou podpiskartu, kterou má doteď Marta vystavenou doma. V roce 1994 se s Václavem Neckářem a Helenou Vondráčkou vrátili jako Golden Kids ve společném vystoupení Comeback, a koncert zopakovali ještě o rok později. Ve stejném roce, tedy 95, obdržela od Václava Havla státní vyznamenání, medaily za zásluhy druhého stupně. V roce 1998 dostala další ocenění, to byla nějaká čestná medaile Tomáše Garika Masaryka za věrnost jeho odkazu. Byla vážně samý ocenění, v roce 2002 dostala další a to svatováclavský vyznamenání. Několik let působila v divadle Ungelt, kde měla své pravidelné recitály, a na spoustě z nich se podílela i naše první česká superstar Aneta Langerová, se kterou je smartou mimo pracovní záležitosti pojí i velký přátelství. Moje spolu mám pocit na zpívanou i nějakou písničku. Teď si dáme trošku toho bulvárku. V roce 2018 se chystalo totiž další turné Golden Kids, ale na této turné nebyla vytvořena žádná smlouva, jenom se teda předběžně ústně domluvili, že by to turné mohli udělat. Marta se ale nějaké smlouvy domáhala a když ji dostala k podpisu, tak ji odmítla podepsat, protože tam bylo například uvedení, že se musí uvázat k vystupování na dalších 20 let. Prý tam byly opravdu jako nesmyslné podmínky. Manžel Heleny Vondráčkový a producent turné v jedné osobě Martin Michal kterýho určitě znáte z tisku jako věčního žalobce na všechny, s Helenou Martu zažalovali a chtěli po ní za zrušený turné 1,3 milionu očkodné. Soud teda všechny vyslechl a žalobu Vondráčkový a Michala smetl ze stolu a tak přátelství mezi holkama skončilo a doteď odmítají spolu vystupovat na jednom pódiu. Dneckáře má ale Marta pořád dobrý a dokonce vystupuje i v tom dokumentu. A právě tady ten dokument, na který jsem koukala, ze kterého jsem čerpala, tak vyšel v roce 2014, je to dokument režisérky Olgy Somerový, jmenuje se to Magický hlas rebelky. To mi tak připomíná, když jsme u těch dokumentů, tak já jsem nedávno koukala na dokument Karel o Karlu Gotovi a tam je právě záběr na Karla, kde se baví s Martou a říká, že když Marta měla zákaz zpívat, takže prosil, aby ji pustili zpívat, že je opravdu talentovaná, že zpívá nádherně, ale režim tehdy na slovo Karla nedal. V roce 2016 vydala své poslední album Soul, na které jsou jen zahraniční skladby, který si chtěla zaspívat během své první kariéry a pak písničky, který v poslední době zaujaly. Tohle album jí produkoval hudebník Petr Malásek, manžel Dany Morávkový a o rok později, v roce 2017, svou kariéru Marta ukončuje na turné Marta naposledy a poslední oficiální koncert odehrála na své narozeniny 1. listopadu 2017. Občas se ukáže na nějakém koncertě jako host třeba na posledních dvou koncertech Karla Gota nebo v roce 2019 na výročí 30 let od sametové revoluce na koncertě Sametová 30. Teď úplně nejaktuálnější informace o Martě je ta, že téměř nevychází z bytu kvůli strachu z koronaviru, který by pro ní mohl být opravdu smrtelný, protože Marta trpí chronickou obstrukční plicní nemocí. Nemůže za ní ani její dcera Kateřina, kterou Marta doma ani nechce, protože její dcera není očkovaná a tak se jí Marta bojí a prý i svýho psa venčí tak, že ji vypustí, aby se sama oběhla dům, a ta fenka, ne ta dcera, a když chce domů, tak si zaštiká a Marta a pejska zase pustí zpátky nahoru. Tak to by bylo z dnešního dílu všechno. Já jsem teda ještě před zpracováním věděla, že Marta měla jako problémy s režimem, ale že byl ten život až takhle šílený, to jsem vážně netušila a fakt je obdivuju, že se nechala zlomit a nepoddala se. A ve finále jim to ještě natřela, když na tom balkoně zaspívala, kruh se tak nějak uzavřel a její kariéra zase pokračovala, i když měla 20 let pauzu. Myslím si, že za mladá byla opravdu krásná ženská, měla krásný hlas, má ho i teď krásný. Mimochodem, že by byla nějak krásná, tak to říkala, že si nikdy takhle nepřipadala, že až teďka, když zpětně kouká na fotky, tak si říká, jako, že jo, že asi jako byla teda hezká. No, tři zlatý slavíky, jeden stříbrný, uvedení do zlatý voliéry, ankety zlatý slavík, spoustu ocenění, vyznamenání, to všechno si Marta rozhodně zasloužila. A dneska to zakončíme stejně, jako jsme začali, teda ne s citátem, ale úryvkem z písničky Modlitba pro Martu. Já se budu těšit u dalšího dílu, tentokrát Minulost a zahraničí, takže se uslyšíme v úterý. Mějte se krásně a ahoj. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Marta Kubišová.